vole, proč jich tady na mě tolik, vole? Ty krávo. Tak to jsem v piči, ty vole. Chlapi, vole! Proč jsem tu sám, jako? Proč na mě naběhlo jich pět, ty vole, z ničeho nic? Jsou nějaký mý kamarádi? Nejsou kamarádi. Se na mě pěkně vysrali teď. Já jsem tam šel pomoct dvou našim. Kam ty dva utekli, to mi řekni. Že mi teďko nepomohl ani jeden. Ty kráso. Tak já neběžím tak rychle zpátky teda, už jste mě přesvědčili. Mě tam pak nikdo nepomůže. Spěchej na pomoc, já jsem spěchal, vole. Dopadlo to tak, jak to dopadlo, tady leží nějaký náš. Já poběžím v klidu s nima, vždycky jsem běžel napřed, teď jsem dostal přes držku, tyjo. Můžu srazit, nechci srazit, jo, svý. Hej, tak to jsem dostal dobře, jako a... Mi řekni, že oni tam nedoběhnou. Tam na mě naběhlo pět lidí, nebo kolik, nebo i kdyby čtyři, jako, ale když si stoupnu okolo tebe, začnou tě mydlit, tak nemá šanci moc. Uhneš jednomu, ale druhýmu ne. Ale v tom je ta hra zase výjimečná, no, že... Ty můžeš slez koně porazit tři ozbrojený borce, když máš skill, ale pak tě tamhle v křoví utlučou šest lidí s obuchama prostě. Jenom protože na tebe nalítnou a ty se nestíneš otočit a dostaneš přes držku. Jestli to nebylo tu těch pět borců, co tady proběhli? Já jsem jim utekl asi o dost, jo, já když poběžím furt sprintem, tak jim uteču o hodně. To nechceš, já tam chci přijít s armádou, tyjo, ne sám. Sám jsem se teďko moc nevyznamenal, ani utíkat jsem nemohl. Jdou nebo ne? Podívej se, kde jsou, a to jsem dvakrát zasprintoval jenom. No tak to jsem jim musel utíct hrozně, když jsem to držel celou dobu předtím. No hele, tady už jdou proti nám. Oni se zastavili. Hej chlapi, nechte mě, to byli oni určitě, tyhle ty čtyři. Přišli podobný. Hele, ty vole, ne, zase na mě. Já jsem, ale jeden, jeden na jedno nemá šanci, vole, to jsi prdeli. No, čus. Ta luskáčka je po něm, jo. Tady taky musíte zatlout, jak hřebíky do rakve, no. Super. Mně přišlo, jako kdybych tam proběhl, tady borci mi ještě nebyli. Kluci, pojďte, serte na ně, byli čtyři, zabili jsme minimálně dva, nebo co tam šaškujete? Už neběží dál. On je ještě živej. Takže tady se mě kluci zasekli. Už běží dál, jasný, no. Oni tam začnou skákat okolo jednoho. On by se zvedl ze zbraně, oni by ho utřískali, no, ale bylo by to zbytečně na dlouho. Já vás potřebuji nahoře. Tady opravdu všechno musím ošéfovat já. Zarazím bořka, tyjo, za to, že neumí velit pořádně. Velet, pardon. Nechte mě. Kdy vy běžíte vůbec? To byly ty čtyři. Já jsem jim moc utekl, no. Tady jich je taky dost, tak já se do toho nechci pouštět. Uni, prosím tě. Wow. Víš, a teď je to vyrovnanější, když mám sebou tým, viď? Bacha.
máš šavlí, kámo. Hoj to, no. Co je, co je, co je? Ty vole, hoši. Ty krávo, on se mi vymykl, dobrý. Sekerník, vole, posranej, zabijte ho jaký už. To je Mela. Jak chce utýct, vůbec neví kam, a je po něm. Je, yeah, sorry. Ty bláho. Chuj tady byl. To byla řežba. Byla brutální řežba. Ty vole, au. No, jako, zachránili jsme prach, zachránili jsme si prdele trošku. The damage isn't too serious. So we can shoot? Not just yet. Sir, what are we waiting for? You've heard his threats, Robard. Do you want him to kill Radzik and my wife? We have to consider all our options. And it would be a shame to destroy the castle, too. But how do we get that rat out of there? Sir, I might have a solution. What about exchanging hostages? He was the captain at Vranjik. And he brought Istvan's reinforcements here. Seems to be on very, intimate terms with Toth. He might be able to tell us something. And he might even be as valuable to his lord as Lady Stephanie and my father are to us. You're your father's son, by God. Yeah, I'd like Istvana to kill him. You're right. We'll interrogate this whore, son. And then decide what to do next. Come to my tent when you've rested. Teď musíme pánům pomoct dobít Talmberg. Já přemýšlím, jestli jsem při tomhle ještě útoku tam nemohl vylít někam nahoru a zabít ho, ale to asi ne. Bych se už z toho hradu v životě nedostal. A teď se máme připojit k poradě ve stanu. Hm? Já jsem pěkně v pytli, jaká bych se potřeba najíst, vyspat, vyčistit si hadry, no. Mě docela seřezali. Na to, že jich nebylo tolik. Všichni jdou spát. A já se najíst nemůžu, dobrý. Já se nechci připojit k poradě ve stanu, já se chci... Živá voda. Kolik jí mám, tyjo, ty živý vody? Vám by měla dát kilčo, že jo, takže počkáme, že... ...bude působit. What brings you to me? Jako tady nic moc, máme se... Jo, už začíná porada, tyjo. Se jsme počkali, než všichni přijde, si to musím asi nějak aktivovat. Selhání. Who does he take it? Are you stupid? He works for... Listen to me. Toth has hostages in the castle. To nedrzej, jo. Má nevymáchnout držku, že bych mu ji někde vymáchal. Takým bahně. Pěkně patou na zátylek, vole, smrde. You better pray he will for your own. Takový drzej. Tady to máme špatný, dáme taky. How did you meet him?
Zkusíme, jak jste se poznali, no tam jsem úplně slabý, no. Selhání všude, to nemá cenu. Ale minus dva. Tady si úplně kurvím výřečnost prostě. Why should he save you? He'll sacrifice you, just like him. You don't know anything. He'll come for me, and anyone who lays a finger on me will pay dearly. Nikdo se tě nedotkne, ty. Koncáku jeden nadržený. Fuj. For a while there, I thought we'd get nothing out of him. But in the end, he spilled his guts. I thought you were much too easy on him. But it seems your approach would... No, abych ho nejradši jaký praštil, ale nemůžu, by to napráskal. Další peníze, tady se dostává peněz jako želez, tyjo. Jako šlupek od brambor. To je nádhera. I think the time has come to find out just how much Toth values our hostage. Do you want to parley with him yourself? I think I'll leave that to you, Hanush. So be it. I'll do my utmost. Bring the hostage below the battlements. Sir Istvan! What is it? Did our neighborly visit catch you unprepared? A little, but we've settled in nicely. And this fellow is enjoying our company so much, we simply can't get rid of him. It seems we are in similar situations. Perhaps it's time to send our respective guests home. Not a chance. Do you take me for a fucking fool? Be warned. Už na nás křičí. Štěpán, Ištván, nebo jak se jmenuje. I'll let every manjack here have his way with this bitch, and I'll dice Kobila into goulash meat. Nobly spoken, your grace. But for all I know, you may have done that already. No zeracek, já jsem pojde. Tam vykoukne. Divíš. It's quite dobrý. Greetings, friends. Fear not, Lord Toth is treating us like royalty. They're unharmed, as you can see. Opravdu, tohle je pan Vávra. Don't try any tricks. Je tak šedivej. Ale úplně přesná kopie. Dobře tam zakomponoval jako svoji postavu, charakter, nevím. Trošku tu vizáží. It seems your lord doesn't place any great value in you, boy. Go to hell. Oh. I'm sorry. It looks like it's not going to be that easy. Well, at least we know they're alive. I didn't expect much of it anyway. He won't harm them as long as we have this fellow. Přesně tak, my si toho chcípáčka tady musíme hlídat. Co děláme, už ses nažral nebo si zdrhnul ty? Holomku jeden. Well, friends. Budeme střílet z toho praku, ne za chvíli už. I'd say we have no. To já vedu poradu s třema důležitýma. Musím říct, jeden nám tady dokonce chyběl, a to je Racek, který je zajatej. Takže Hanuš, Diviš a Bořek, jo, mezi těma už. Ani ptáček tady nevede konverzaci. Ale já. Well, let me point out that we have no choice anyway. Ctěná výsost Indra ze Skalice. While gangs of brigands and Sigismund's army roam the countryside. Toth won't agree to an exchange, and even if he did, we'd have to let him go. With all his men, he'd be a thorn in our sides till Judgment Day. Sir, a message has arrived. Oh, what is it? Margrave Jobst is approaching with his retinue and wants to speak with you. Jobst, you say? All right. What is he doing here? Who's Jobst? Jobst of Luxembourg is cousin to King Wenceslaus and Sigismund. He's the Margrave of Moravia. Only a year ago, he was collaborating with Sigismund and the League of Lords. He betrayed King Wenceslaus and his ally Prokop. Now, he's changed sides,
appointed himself the leader of the rebellion against Sigismund, and wants to liberate Wenceslas. Může otočit znova, ale kdybyhle lidem bych vůbec nevěřil, tyjo, jednou na té straně, vždycky komu se daří. We don't want Jobst camping with us in front of our own castle like a band of gypsies. I'm afraid you're right. Byli malí, hráli fotbal. All right. Většinou vždycky každý fandil tomu, kdo zrovna byl nejlepší, že jo. Come to me when everything is ready. Jenom ty srdcaři měli věrnost jednomu klubu vždycky. To je jako tady, prostě. Tam být to srdíčko, nikomu nevěřit. Tak, další hra uložena. Já už si vystřelit z trebučetu, prosím. Slovo je slovo. Už mi tady z toho dřeva vyrobíš tu kouli? Budeš připraven promluvit s Divišem? Já jsem připraven, to je Bořek. Aha, pardon. Jo, Diviš, já mu teď musím být slušnej, no. Já nevím, kam mě utek, Diviš. Tady prochází někde po těch pastvinách. Tady, ne. Zase můj kůň, ne? Ne, to je jenom kůň. To není můj kůň. A kde máme toho Diviše? Sakra. Práce. Ještě mě úkoly. Hele, další boj? Co tam máme? Sečné zbraně na 15, konečně. Dvojboty zvítel, copak, ukáž. Pěr rytmus. Seknutí, já bych nějaký bodnutí, seknutí, bodnutí. Bodnutí, seknutí, to tam dáme. Tyjo, kde mám toho Diviše? Co? On se hejbe ještě. Proč utíká pryč? Pane Diviš. Tady chudák obchází ten svůj rad a říká si, já tam nechci střílet. Žádný dynamity. To kde je, protože až takhle daleko? Ale já sem přijdu a Diviš tady nebude, o co? Tyjo, co to je za blbost? Kdyby modrej pan Diviš. Nebo utekl do toho druhého kempu? Ne, to ne, tomu nevěřím, hop. Víte, ani žádný zásoby masa jsme nepotřebovali, nic jsme nepotřebovali schánět. Když to uděláme rychle a všechny se řežeme včas, tak... Jo, tak je to ten druhý tábor, kde je teda Diviš. Co tam předtím procházel u toho praku na pastvině, daleko jsem za ním nebyl. Aby mě teďko nepřecestoval zpátky zase, to bych byl naštvaný. Tady někde, jo, jsme tu. Už je zpátky. Chodí docela rychle na staříka. No, naháním tě tady po celém kraji. K službám. I'm about to give the order to bombard Talmberg. And since it's to seš ale u špatného tábora, protože prak máme tam nahoře furt. I think you should have the honor of the first. Jsem na to úplně viděl tady, pán. Už se těším, nevím jak. Ne, když řeknu, že se těším, tak mě zjebe, to už jsme zkoušeli. There's nothing to it. The men will load the trebuchet. All you have to do is pull the lever. To tam je za páku, jasný, no, musí je všechno spočtený, ale nechci se střet dalšího kouta. Sir Robard will explain what comes. See you later. Střel z praku, já musím kvůli němu zase nahoru. Tady mám koně, aspoň, a ty nebuchuj pěšky jak ty, Diviši, tyjo. Doufám, že nemáš ani žádný brnění. Když jako hodně nalechla, ještě v sukni, tyjo, nebo co to má. On má sukni opravdu. Pane Diviši, vy než tam dojdete, tak ten prak bude střílet.
Vyběhneme tenhle kopec, jo, to musí jít. To není zas tak složitý pro koně, ne? To víš. Šedivka zvládne vše. Nepotřebuji lepší koně. Já mám tady jedinečnýho. A pardon. Možná tě ještě roztrám psem, ty. Chudáku. Přesně tak, už jsem přišel, už to nabíjej, hoši. Ještě budeme vlastně muset počkat na ostřelování hradu. Budeme odstřelovat, ostřelovat a... Za jakou páku mám teda zatáhnout? Tady za tu? Jste to nabili? Nenabili, bude to nahoře, no tak. Hoši, vám to trvá, vy asi nechcete vyhrát tu bitvu. Můžu tady prospat do svý postele. Hodně těžký zámek. Že tady v tom stejně nic nebude. Zase jsem se zasekl o ten sloup. Kde máme zajatce teďko? Nemáme, co? Zajímalo, od jaký tý truhly jsem dostal ten klíč. Hodně těžké. To nejvíc, že tady jsou hodně těžký truhly, vy to otevřete, je tam jedna kapusta. Asi jdu mít ksicht než toto, ať jsem čistý aspoň na to střílení. Ale už mají nabito skoro. Tak už můžu? No radši to udějte pořádně, ať to nikdo z vás neposere. Nedaleko Hodonína. Proč tady nespívá nikdo? Začni zpívat, ať je veselejš, vesničané. Jo, já jsem chtěl říct, že to už víc nenatáhnete a oni to natáhli, tyva, to bude rána. Pozdrav pandu zase, no. Ištván je pěkný hajzl, tyjo. Proto říkám, že ho chci zabít. Jasný, no, nejsou připraveni na bitvu. Hele, tady asi nic. Musíme ještě kýsera, jestli v pohodě. A já už vím, co jsem chtěl, Šerm a na 15 můžem. To si zaplatím, ani nevím, kolik to stojí, mistr. Tak kolik? 1600, oh, cože? Ale jsem frér, jsem mistr Šermu. Tak jdem střílet, hop. Wow, bacha, mě to netrefí do čela, tyjo. Už to letí, ukaž, kam letí takovouhle, kde je? Pic, vůbec jsem ji neviděl ve vzduchu. Zase promluvit s Bořkem? On mi odchází, ale Bořo. Tak se najíme, první výstřel byl můj, to je pěkný. Hm. U jídla se mnou nemluví, no, ono u jídla se nemluví totiž, takže pan Bořek asi slušný člověk. A už jo, on nejí jako jediný. Co dál? Sir Divish. Said you tell me what happens next. Teď bych neříkal pan Divish, protože nemá svůj hrad jako. That's all. For a few days. Jak mám promačkaný toto, tu hru, to je dobrý. To jsem si nikdy nevšiml, že tam opravdu mám známky toho, že mě někdo bodl nebo. Oh, co se na mě lepíš ty? Jestli chceš nějaký osobní kontakt, tak tamhle ve stanu je Erik. Možná z něj dostaneš jiný informace. Tak, dvoudenní ostřelování. No s Bořkem, to už jsme mluvili teďko. Tak znovu, vesničan ne. Taky, nepotřebuji s tebou mluvit, ale vesničané. Bořek, tak, přesně tak, my potřebujeme mluvit s panem Bořkem. Slabiny Talmberku. Talmberg has far too few weaknesses. Who'd have thought that was something I'd come to regret? Pity they didn't stay. Toth is a wild. I'm here. Jsem tady. Can't you see we're still bombarding?
Jak mě poslal do háje, potřebuji s něčím pomoct, ne, to ne. They could be lurking in the woods. They'll probably wait. My fear exactly. I won't until Toth is hanging from the gate. But in the meantime, I'll be glad to know the woods at my back are clear. That's not necessary. Jako na konci, když ho vypustíme, tak to není vůbec dobrý, podle mě. Promluvili s Bořkem. Jo, on tu má ty labky, no. To můžeme, anebo můžeme dva dny počkat. Počkáme, až skončí dvoudenní ostřelování a vrhneme se na dobití Talmberku už konečně. Ono buďte člověk může počkat a nebo dělat ty vedlejší questy a když splníte vlastně ty vedlejší questy, jo, ty volitelí, tak ono to asi tak nějak jakoby uteče. Akorát to trvá ty dva dny, že jo. Tak, 24 hodin za námi, ještě máme před sebou dalších 24 hodin. Nevím, proč dva dny budeme ustřelovat, jako k čemu to je, akorát zničíme hrát, ne? Oni nevylezou, bránu jsme neprorazili, tak... K čemu to je? Tak, zase klasika. Najím se, prospím se. Jak všichni slaví při každém odpalu. Yeah. Když tady hraje Viktorka za barákem. Si dáchnem pár hodin. Jsme odpočatí, no a pak se půjdu nadspat. 12 hodin spánku, pěkně před bitvou, to potřebujeme. Zdraví, odpočatost na 100%, ještě tu nasycenost, no já nevím, co budu jíst vůbec. Já nic jako takového nemám po kapsách. Preclík jsem musel vědět, ten se mě zkazil. Sušený maso jsem snědl. Snad tam něco najdem, když tak vylomíme nějaký zámek a vezmeme si tady kus zelí. Nebo můžeme zabít nějaký zvíře a uvařit si v kotlíku maso, no. Vařený už můžu sníst. Sýrový bohužel ne. Sýrový nemám. Zkusíme to, no. Kdyby náhodou se nenašel žádný žrádlo, tak... Mě zase hold asi bude muset pomoct nějaký ten můj lektvar. Tak pojďte hoší. Já chci pomoct pánům dobít Talmberg, chci vidět, jaký tam bude další úkol, jinej. Takže nevím, kde mám hledat toho aulice, jestli ve Skalici, nebo to je blbost. Tak tady máme na stole, tam něco bylo, ne? Nebo ne? Ne? Sednout do královského křesla, ty bá, si můžu, se budu cítit teď jak pán. Tak. Co tady štěkáš takhle v noci? Co chceš? Nic. Tady nic není, no. Já myslím, že budu moct něco sebrat, aspoň. Jenomže oni tady mají úplný houby. Tady ani jabka nemůžu vzít. Převržený kotlík, cože? Někdo sežral. Nechci nic hodit do kotlíku, já se chci nažrat z kotlíku. Tady se nedá ani nikudy protáhnout k těm dalším kotlíkům. Tady jenom jeden teda, no. Ještě tak budeme muset přecestovat. A nebo někoho okrást, já fakt nevím. Musím se vzít taky louči, protože jinak mě seřvou. Šípy asi nepotřebujeme, ty můžeme nechat na koni pěkně. Bez tračit ostrošvih dýka, no to je pěkný. Klobouk je lepší? Ne, lepka 5 a klobouk má 15, jo, tak berem klobouk, tyjo.
Jestli asi můžeme taky zahodit. Ať jsem co nejlehčí. Co má ještě můj kůň, mrkneme. Já ti na 24, tyjo, hele, to je docela dobrá. Kiris Norimberský 25, nemrkneme na to. Mají 15 ramena pánů s lipem, mají. Tady ty mají 14, tady ty 15, asi musím vzít co nejlepší vybavení, rukavice skládané. Ty nejsou nic moc, teda. Když kolik má brigadina, tady místo Homberku, ne. To je místo Kirisu. Kroužkovaná panská je lepší. Kiris Norimberský má 25. Jo, Magneburský můžeme dát pryč. A to samý tu brigatinu, protože to je místo Kirisu a má 24. No. Lepku jaký nepotřebujeme, ukaž ještě ty nohy. Tak tady je to asi jedno. Skládaný saský, nový burgundský jsou skoro stejný, tak ramena pánu z Lipé Plata a Magnemurská, ty jo, mají 23 jo, podbíjený 14 jenom. A ty asi můžu zahodit, no. Kuň už víc neunese, no já taky ne, pomálu. Poutnický boty za 5 kilo, šlap obyčejnej, zahodím 8 pětek, za to nic nedostanu, tak. Když se tu někdo vezme, hele, schválně. Zvláně, kdo je tady zlodějská potvora a začne krást ty moje věci. Barbořku, tak já už jsem tady, ještě ne, viď? Ještě pár hodin. Je tu brzo, no. Pardon, nechtěl jsem vás urazit, já už taky spěchám. Je, zase. To je po každý. To je každou hru tady, hop. Dáme se mu na podrážky. Dva borci, tady stojí v sobě zaklesnutý 2 metry ve vzduchu. Mluvit s nima nejde. Protože nevím asi s kým bych mluvil dřív. Střílíme nebo ne teda? Teďko v noci ne, jo? Tak v kolik? Ve dvě zautočíme, to už bude 24 hodin dalších, jakoby, protože 12 hodin jsem spal, předtím 24 hodin čekal a teďko nějakou hodinku jsem vzhůru, najedl jsem se, to možný, takže teďko doběhneme další 12 hodinovku a musí být už příprava na souboj. Nasyceno zase v pytli, tyba, už mě to klesá, to je furt ladovej ten jindřík, jak kdybych měl tasemnici. Ach, jich ouvej. Tak, Bořek mě očekává. A hurá. Můžeme zandat louči, ostrošvih máme a nic víc nepotřebujeme. Na to jídlo by se hodilo. Jo, můžu se naspat z kotlíku. Paráda. Tak pane Bořku, jdeme útočit na hrad. Since Sir Divish's colors still aren't flying over Talmberg, I suppose we'll be attacking. Just so. That Istvan's a stubborn bastard. All right. When do we start? Pišta je tvrdý. Proč mu říkají Pišta, že to Istvan? Are you really ready? If you need to rest or anything, we can still wait. You won't have another chance until we've won the day. Or... I'm ready. Jsem připraven, já jsem doteď spál, jako... We're going to attack on two fronts. Nepotřebujem spát, ale jdem na to! Which will scale with ladders. To se řezat. The attack will be split into different stages. Taking the outer walls, the inner bailey, and finally the core of the castle and the tower.